Mluvím se za další střih, trošku se mi to víte co? To vylepšit nemůžu. To ne. Možná bych tam mohl dát katapult na tu stranu, ale no super, tady jsou penízky. Ale farmáři se vyplatí, protože od nich se penízky jenom pohrnou. Tady tohle. Počkej, obchodníku, pojď sem. Pojďte to pokácet. Rychle. Tady nic není na té straně, tady se vyplatí jenom ti farmáři. Tady mi dá peníze. 2. Dej mi víc? Aha jo, vlastně jo. Ten stavitel mi dal 2, no. Chápu. Což to seká? Jo, ubouchej to k smrti. Pojď ještě. Bum. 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 Jo, peníze. Jasně, odmachněte si. Smakli jste to, se dobří. Podíváme se tady kousek dál. Že prostě. Proč by ne, že jo? Počkej, chtěl by se otočit na druhou stranu. Portál! Tíkáme. Tak, nahrneme k těm lukostřelcům ty srnky nebo jeleny, nebo co to je. Aby je zabili. No, střílejte potom. Ne, oni se prostě vrací už. Oni se už prostě vrací. Dáte mi nějaké penízky? Jo. Oni teďka půjdou studnou, protože tam byl otevřený portál, takže tam půjdou, já to vím. Nějaký s maskou. Vidíte ho? Bronzovou masku má. Ale ničte, nestřílejte do té hradby, střílejte do nich. Oni jsou neschopní. Dejte víte toho s tou maskou. Rychle. A ještě jednou. No, ty. No a na té druhé straně, jestli tam šli taky. Tak ty jo. Tak potěš. No, tady nic. O, tolik penízků. Já už mám plný ten váček. Nemám co vylepšovat. Ani jako to. Já tohle vylepšit můžu. Nemůžu, proč ne? Mně už penízky padají. Já už to chci vylepšit. Prosím. Já mám nápad. Vylepšíme tam tu raketu, nebo co to je. Sice nevím, co to dělá, ale proč taky ne, že jo? Ne, počkej, já to nechci. To bude vypadávat. Rychle. Jo, tady máš taky. OK. Tady tohle jsem myslela. Zase jdu. No, co teď? Počkej, podíváme se ještě dál, co to je vlastně. No, sice tady se trošku bojím, no, ale jdem dál. No, tady něco je. Pravíme to? Pravíme, ale potom se rychle vrátíme. Aha. Nic, no. Půl dne za náma, rychle zpátky.
Já možná vím, co už to dělá. Jestli teďka budu moct postavit lepší ten hrad. No, hrad, tam tu stavbu, co tam máme. Tak to znamená, tak to dělá to, že to potom budeme moct dělat z kamene. A to se vyplatí. Rychle. Teď už mi můžete dát peníze. Teď už mám místo ve váčku. A vidíte, jak to tady tak publikává? Tak to počkat. Můžu, prosím. 10 za 8. Hned. Hradby. Vylepšíme to rychle. Ani tohle rychle. Rychle, postavte to. To jsem možná nemusel začínat takhle. Pozdě, co? To byl špatný nápad. Rychle, než přijdou. Rychle, prosím. Prosím, rychle. Rychle. S nějakou stříbrnou maskou, co to je? Ne! Tupci. Kdybyste to postavili, tak se nic takového nestane. To můžeme ještě vylepšit. A tohle taky. Vylepšujem. To chci vidět, co z toho bude. To bude husté. To bude hustý, kámo. Rychle. Chci vidět, co to bude. Potom. Teď nemáme penízky, ale potom, až budeme mít penízky, tak vylepšíme i tu střílnu. Potom tady tuhle věž. A už bim bam, 10. den. Rychle stavte to. Rychle postavte to. Je to chci vidět. Spíš vypadá víc zničeně. Než a silnější. No, dobře, no. Dobře, no. Dobrá tedy. Tak já se vrátím tady zase zpátky. Zase 10. den, tak to tady se tady s váma pro dnešek loučím. A u dalšího videa zase čus! Takže čus lidi a já vás vítám u dalšího videa z naší série Kingdom New Lands. A jsem přesně tam, kde jsme minule skončili. A přesně ani teď nevím, co budeme dělat. Tak podívám se, jestli mají nějaké penízky. Nemají nic. Tak nic, no. A tady je, teď můžeme udělat farmu, takže vykácet. Podíváme se ještě na druhou stranu. Když tam projedem, tak to bych vám řekl. Mohli by to tady vykácet, to sami to tady. Nemám penízky, jinak bych to asi upgradenul. Tady, máš něco? Nemáš. Ty? Nemáš, sosky. Tak nic, no. Nevím, kolik máme penízku, podíváme se. A ještě tady zkusíme upgradenout tu farmu. A to asi nebudeme mít. Máme, jeden tam zbyl. Ach jo. Takže máme jeden penízek. A to se vyplatí. Takže musíme tady. Jestli oni zase něco nemají. Nic. No, rychle. Pokácej to. Ať mi vrátí penízek. Už mám 2 penízky a to se vyplatí. Jupí. Co to zmizlo? Teď to vypadá divně. Proč jsem to kácel? Už bude noc. To není dobré. To není příliš dobré. Tady mě štve to, že tady jsou ti králíci a oni ti lukostřelci to tady nemůžou jít prostě vystřílet. 6 jich tu je. Jsem farmář, nic nemá.
Tak, jsem zpátky, omlouvám se za střih. Někdo mi začal volat. No. A to je minulosti. A budeme se tady podívat kousek dál. Je vlastně ne. To je ten. Když jsem měl 4 penízky, tak ho zaplatím. Ale kašlem na něho. Začíná noc, takže se rychle vracíme zpátky. Jsou lukostřelci, tu bránit. Farmař se vrátil zpátky. Tady lukostřelci taky brání. Tady nic. Oni fakt nic nemají. Oni nemají žádné peníze. Za celý den nevydělají žádné peníze. To není možné. No ale. No super. A na druhé straně? On je unavený. Rychle. Tu nic není. Takže bych si ještě tady na té straně možná jeden útok, jednu vlnu. A to asi nezjistím, už to asi vyzabíjeli zase, jestli tady byli. A další den, 6. den. Přesně to tady nahoře jde vidět. A truhla. No super, konečně máme zase nějaké penízky. A uděláme si, tady si zaplatíme toho, jednoho panáčka, jdeme tady do té vesničky, nebo co to je? Čvajc. Aha, on vymizela. Proč zmizela? Proč to udělala? Tady máme svého koníčka. Bývalého. Ne tady, tady máš. A vy jste tady, to vám dám, no. Ano, potřebuji nějaké. Samozřejmě. Už je zase unavený. Bože. No tak. Když tam dojdem. Teda dojedem. Se hrozně líbí, jak tady jde vidět, tak prší. To je prostě úplně super. Jo. Tak tady máme 5. A no, asi tam dáme ještě jednoho sice, no ne, necháme si ty penízky. A tady jdeme kousek dále. Zase podívat, jestli tady tihle lukostřelci nemají peníze. Ten bude mít. Super. Ti lukostřelci by mohli mít něco. Že? Jako. No, mohlo by to být lepší, no ale to nevadí. Tento nemůžu upgradenout, taky nemůžu. Jeden farmář mám. Jsem tam dal. Tak si upgradeneme tady tohle, no. Za 7. No, rychle. Super. To vypadá konečně trošku normálně. 2 penízky. A vy máte něco? Peníze. Tak jim tady dáme asi ještě. Jednomu dáme to. Ale máme jenom jednoho stavitele, což je špatné, takže tady dáme to. Tady si můžeme dávat katapulty. Na jakou stranu chceme, tak tam se nám dá katapult. Ještě nic nemá. Něco mají. Ne. Ten. Ne. Mi řekni, že tady nic není. Srnka, to je až tady, a oni tam nechodí, no. Ach jo, to je špatné. Jako máme nějaké peníze, no, ale... Počkej, zase na té straně budou točit, a to vím. To vím, ne, prostě, se zastaví, že jo, to je... Červený měsíc. Vidíte to? Fuj! A kolik jich jde, jako? Zabijte to, ještě 2. A jdou další, co? Kolik jich jde? To není normální! Ještě jeden.
Ale kolik jich šlo do prčic? Viděli jste to? Co to bylo? Tady asi nic nešlo, co? Zase. Škoda, že z těch potvor nepadají penízky, to by bylo užitečné. Celkem dost. Hele, tady už je truhla. Super. 7. den. Nice. Tady střílí. Trefte to. Možná bych mohl udělat tady hradbu. Jakože udělám. Tady udělám věž. A rovnou to potom i vylepšíme. Tak, stavěj. Peněz. Tak, vylepšíme to rovnou. No, ten už tady běží. Super. A jeden lukostřelec hned tady poběží, aby jde. To rovnou vylepšíme. Máme ještě 5 penízků, takže už to vylepšit nemůžeme, na to nevadí. Jo, teď nějaké světlo. Jdeme se podívat tady. Ten bude mít peníze. Ne, tak ten. Ne, tak ten. A nic. Tíhle. 3 penízky. On chtěl taky něco dát? Tak, a si chuchne. No, vrátíme se zase zpátky. A nevím přesně, co upgradeneme, ale něco vylepšíme, že jo? Se vyplatí. Ještě tady, možná bych tady mohl dát katapult. Jeden za 6 penízků, jo. Jen to postaví, jen to půjde postavit. No, nebo 2 vlastně. Tady máte něco? Super. Tady bychom potom mohli taky vlastně udělat farmu, ale to se asi nevyplatí, protože oni z toho budou chodit. Takže se jdeme tady pojet kousek dál. Jo, podaní. Tohle bych mohl vylepšit za kolik? Za 7, to nemám, mám 6. No, vrátíme se radši. Už totiž bude tma za chvilku, zapadá sluníčko. Rychle. Jo, 2 penízky, super. Peníze nebude mít. Tady ne. Chtěl bych udělat už katapult jde, super. Toho bude muset být jeden ten, že? S kladivem, takže tam tady dělat rovnou 2. Jsme měli nějaké. Tady se podíváme, jestli oni nemají nic. Super. Peníze. Tak. Braňte to svým vlastním tělem. Oni půjdou zase na té druhé straně. To chci vidět. Kolik jich tam půjde. Schválně. Tady až. No ještě jeden, super. To musí nabít. Nikdo? Nic? Nikdo? Že by? Jak je to možné? Předtím šlo tak moc a teď nikdo. To je trošku divné, nebo že by útočil na téhle straně? Ne. Nikdo? Ty jo. Já jsem čekal, že teda zaútočí a že brutálně dostanu. No, tak si tady vezmeme čestku. Penízky. Penízky! No, můžeme si vylepšit. Sniper. No, teď ani nevím, co bych tak jakože měla si dělat. Oni jsou neschopní. Oni ho nemůžou trefit, že asi.